Takže Kuba Šíma, Kubo, dneska porážka s Slovanem a skladama 1-4, nicméně dal si gol, tak aspoň něco pozitivního, takže jo. Co v té brance? Jo, jsem rád, dlouho jsem gola nedal a já střední kopaninu a chci jí dát co nejvíc. Ty jsi byl zraněný, naskočil jsi do přípravy, už jsi fit, jsi do pohodě? Jo, jsem fit, ale furt to není ono, jak bych chtěl. Dobře. Ale doufám, že to bude furt lepší. Dobře, dneska to utkání 1-4, takže výsledek asi neuspokojící. Co k tomu krátce hrát si až druhou půli? No, nastupu jsme druhého polčasu, za stavu 1-0 jsme prohrávali. Vyrovnali jsme, ale pak jsme to nezvládli. Špatně jsme bránili a asi každý si tomu musíme něco říct, bylo to chyba o všech. Jasný. Jsme před námi ještě do zápasu i tréninku, takže budeme makat. Musíme, no. Děkujeme.